Je ověřeno, že domácnosti i podnikatelé mohou společným vysoutěžením cen energií znatelně uspořit oproti stávajícím výdajům. Zapojení do e-aukce přitom není nijak složité a hlavně lidem nehrozí žádné riziko. Máme inspiraci u mnoha měst, stovky měst a obcí už tedy prošlo tady tou soutěží energií a podařilo se vysoutěžit ceny o 10 až 20% nižší pro ty občany. Ta výhoda je taková, že občan nic neplatí, ani městský úřad za tuto službu nic neplatí. V případě, že se soutěž povede, tak ušetří. V případě, že by náhodou ta cena měla být vyšší, tak se samozřejmě nezapojí a zůstává cena, jakou měl dosud. Díky tomu, že jejich nejlidnatějším městským obvodem může vzniknout velká skupina lidí, o kterou se dodavatelé budou předhánět, je tak velká šance, že úspory mohou být větší než jinde. Radnice za službu nic neplatí, ale také nezíská žádnou výhodu, kromě spokojenosti obyvatel obvodu. Občané se mohou přijít zeptat na konkrétní informace na úřad a předpokládáme, že v průběhu května a června se budou zapojovat do této soutěže a ve chvíli, kdy zjistíme tedy, kolik občanů má o tu službu zájem, tak proběhne ta soutěž. Elektronická aukce funguje jako dražba, dodavatelé ale své nabídky snižují směrem dolů a snaží se získat skupinu klientů. Soutěž je průhledná a férová a stejně jako na mnoha místech kraje ji bude mít v případě zájmu na starosti firma e-centre. Očekáváme v tom průběhu měsíce května a června, kolik přijde lidí. Na základě toho se to vyhodnotí, pokud jich bude méně, tak samozřejmě se mu budeme dostatečně věnovat v tu chvíli a bude dostávat informace, pokud jich bude více, tak se vezmou kontakty na ty občany a podle toho se to stane. Samozřejmě může se stát, že budou stát fronty před radnicí, tak jako se dělo třeba u kotlíkových dotací, na to budeme připraveni. Zapojení do projektu Město pro občany snížení cen energie pro domácnosti města by mělo mít i přidaný efekt. Kromě úspor totiž přispěje i k ochraně lidí před často nevybíravými metodami podomních prodejců. Službu využilo více než 650 měst a obcí v České republice. Vůbec první elektronická aukce v zemi pro domácnosti proběhla v březnu roku 2013. Další informace o možnostech využití elektronické aukce najdete v Jižních listech a také na webových stránkách obvodu.